Teď bychom se ještě podívali na další charakteristiky, které se týkají BP křivky. To znamená, budeme se zabývat sklonem BP křivky a co ho ovlivňuje, potom polohou BP křivky a potom ještě body mimo BP křivku. Tak, nejdřív začneme sklonem BP křivky. Tak, co to znamená? My v podstatě budeme předpokládat dva extrémy té BP křivky, respektive dva extrémní sklony. Tady se nakreslíme jeden, kde tady budeme mít Y, znamená produkt, a tady I, úrokovou míru. Tady budeme nakreslit druhý. Opět, tady budeme mít Y, produkt, a tady opět I, úrokovou míru. Tak, jestli vzpomínáte, my když jsme odvodili BP křivku z takových těch čtyřech grafů, tak jsme ji kreslili jak? Ona byla takhle rovná. Jo? Nebo respektive šla takhle, takhle nahoru. Jo? Takhle rovně nahoru. Tak. No a v podstatě, ale to znamená, že ona jakoby měla nějaký sklon. A my se tady budeme zabývat těmi extrémními případy. To znamená, jak vlastně může vypadat v extrému. Takže první extrém je, že ta BP křivka bude takhle rovná. Rozumím, že bude takhle. Tak, co to vlastně znamená, že takhle? Tomuhle tomu případu se říká takzvaná dokonalá kapitálová imobilita. Dokonalá kapitálová imobilita. Jo, neplést si to s mobilitou, tohle to je i, imobilita. Jo? Dokonalá kapitálová imobilita. Tak, co to potom znamená? Dokonalá kapitálová mobilita vlastně znamená, že ten kapitál vůbec mobilní není. Ano, pokud je něco imobilní, tak se to prostě nemůže hýbat. To znamená, tady to vlastně jakoby znázorňuje tato BP křivka to, že my jsme dřív uvažovali, že máme třeba Českou republiku a nějaký ten svět. Když tam byly nějaký ty úrokové míry a ty úrokové míry se vlastně nějak měnily, tak se hejbali ten kapitál, že z České republiky do světa, nebo naopak ze světa do České republiky a tak dále. Tady ten kapitál vůbec hejbat nemůže. Jinak řečeno, tady ta křivka znázorňuje, že ať se ty úrokové míry prostě jakkoliv měněj, jo, tak vlastně ten kapitál se vůbec nehejbe. Jak je to tady jakoby znázorněný? No, že pokud máte úrokovou míru na úrovni I1, tak se na to podíváme, tak tomu odpovídá produkt ve velikosti Y1. No, pokud budeme mít úrokovou míru ve velikosti I2, tak jaký produkt tomu odpovídá? Když je úroková míra ve velikosti I2, když ta BP křivka je takhle rovná, tak tomu opět odpovídá produkt Y1. Co to znamená? Že když se vlastně, že jakoby ten kapitál, on je totiž provázaný s produktem. Jak? Představte si, v Německu má nějaký Němec třeba milion a říká si, investuju ho do České republiky a za ten milion tam postavím továrnu. Postaví v České republice teda za ten milion továrnu, továrna začne vyrábět a to pochopitelně ovlivní produkt České republiky. Ano? V tomhle případě, v té dokonalé kapitálové mobilitě, ale předpokládáme, že ať se ta úroková míra mění jakkoliv, tak ten kapitál se vůbec nehybe. A tím pádem, protože se nehybe ten kapitál, tak se ani nestaví ty továrny nový, tím pádem se nemění ani ten produkt. Jo? Takže tady z toho plyne dokonalá kapitálová mobilita, kapitál se vůbec nemůže hýbat, ať je úroková míra jakákoliv, tak produkt je pořád stejný, proto BP má takovýhle sklon. Ano? Tak, to je jeden extrém. Co ten druhý? Ten druhý extrém vlastně znamená, že ta BP křivka pochopitelně už nejde takhle, ale jde tím druhým způsobem. Znamená, měla by to být vlastně jakoby rovná čára. Jo? Rovná čára by to mělo být. Měla být. Jo? Takhle. Tak, co to znamená? Tady to byla dokonalá kapitálová imobilita, to znamená, kapitál se nemohl hýbat. Tady to bude opak. A opak je dokonalá kapitálová mobilita, kterou jsme předtím kdysi zmiňovali.
Jo, takže dokonalá kapitálová mobilita. Dokonalá kapitálová mobilita. Tak, jo, znovu připomínám, nepleťte imobilitu a mobilitu, jo. Sice vím, že je to hodně podobného, ale jo, bacha na to, že to znamená úplně co jiného, jo. Jsou to prostě protiklady. Dokonalá kapitálová mobilita právě znamená, že ten kapitál v podstatě se hýbat pochopitelně může a hýbe se hodně. Co to znamená? Tady v dokonalé kapitálové imobilitě, když se změnila úroková míra takhle, tak ten kapitál se ne, tak ten kapitál se nehýbal, tím pádem produkt se taky nezměnil. Tady to znamená, že když ta úroková míra pohne, má zvýší se, tak ten produkt se změní o strašně moc. Jo? To je právě ta dokonalá kapitálová mobilita a to vlastně znázorňuje tenhle ten graf. Tady se mě ale většinou lidi ptají a říkají, hele, OK, jako, tohle to, tomu rozumím. Jasný. Kapitálová, dokonalá kapitálová, imobilita, kapitál se nehejbe, zvýším úrokovou míru, kapitál se nehejbe, takže se nestaví ty továrny, že jo, takže ten produkt je pořád stejný. OK, to mi z tohohle grafu jako dává smysl. Tohle, ale tohle to mi většinou lidi říkají, že z tohohle jako oni jako nevidějí ten závěr, jako kde to v tom jako je. Kde se v tom vyjadřuje to, že když se ta úroková míra jenom o trošku změní, že ten produkt se změní o hodně. Proto já jim ještě kreslím vlastně k tomu takový dva dodateční grafy, aby to viděli. Jo? Teď si nakreslím jenom takhle v malým. Vlastně Y, úroková míra. A opět Y, úroková míra. A co budeme dělat? My v podstatě uděláme to, že vezmeme tuhle tu BP křivku a začneme ji takhle otáčet do toho našeho extrému, jo? Do toho druhého, to znamená do tohohle. Jo? Teď tu BP křivku teď vezmeme a trochu ji, takhle ji trochu otočíme. To znamená, uděláme ji takhle. Pak tu křivku znova vezmeme a otočíme ji ještě víc, aby byla blíž tady tomu. To znamená, ještě trochu víc ji takhle nahneme. Má takhle. Tak. Jo, a sledujete, že my vlastně jako děláme to, že takhle vemem, trochu nahnem, ještě víc nahnem a tady máme úplně nahlo. Jo, respektive tady už jí máme úplně rovno. Proč si to ale zobrazujeme, kde tady, když změním tu úrokovou míru z I1 na I2, tak I1, to je úrokové míře I1, odpovídá produkt Y1. Jo? Když to zvýším na I2, na tu úrokovou míru I2, tak ten produkt vidíme, že už se mění. To znamená, ty I2 odpovídá Y. To znamená, jak jsme ji takhle trochu nahli, tak už to najednou, ten produkt začíná na tu úrokovou míru reagovat. Tady nereagoval vůbec. Když ji takhle trochu nahnu, tak reaguje víc. Co když tady změním zase na z I1 na I2? Z I1 no, úroková míra 1, tomu odpovídá Y1, a teď to změním o stejně, jo, to znamená, je tady, I2, tak dostanu Y2. Jo, vidíte, že vlastně jsme to změnili o stejně, a ten produkt reaguje ještě víc. A proč? Protože jsme to právě takhle nahli, jo, takhle jsme to vlastně ještě víc otočili, nebo respektive natočili, to znamená změnili ten sklon. Takže to vlastně reaguje ještě víc. No a kdy to bude reagovat nejvíc? No když ještě budu víc dál takhle otáčet, až do bodu, kdy vlastně bude takhle. No a v tomhle případě, když ta BP je vlastně takhle rovná, tak skutečně to na to reaguje nejvíc. Jo? To znamená, kdybychom tadyhle to jakoby měnili zase tu úrokovou míru z I1 na I2, tak se ten produkt vlastně bude měnit jakoby v úvozovkách do nekonečna. Jo? Protože ona je vlastně takhle rovná. Jo, a to je právě ta dokonalá kapitálová mobilita. Jo, takže snad z toho bylo trochu k pochopení, proč vlastně tohle je jeden extrém a tohle je ten druhý extrém. Tady se to prostě, ten produkt není vlastně na úroková míru vůbec jakoby citlivý, to znamená, ať je úroková míra jakákoliv produkt je stejný, ale když to začnu takhle nahybat a začnu se blížit tomuhle tomu extrému, tomu druhému, tak je vidět, že ten produkt víc a víc
reaguje, takže nejvíc musí reagovat, když je to vlastně úplně takhle nahlý. Jo? Takže jsme vlastně šli tady odsaď, takhle, takhle, až sem. Jo? Snad teda aspoň trochu pochopitelné. Tak, to by byl sklon. Teď se podíváme na polohu. Takže poloha BP. Co to podle znamená? No, my, tady si tu BP, zase tady budeme mít produkt, tady úrokovou výhru, jako vždy. Teď tady tu BP si nakreslíme už jakoby normálně, tak jak jsme si ji kdysi odvodili. Jo, to znamená takhle rostoucí. Tak, a teď jde o to, že ta BP, teď napíšeme BP1 teda. Ta BP se v podstatě může posouvat. Otázkou je, co, ale tu BP křivku bude posouvat. Ona se může posouvat tady odsaď sem, nebo tady odsaď sem. Jo, to znamená celá. Jo, to je ta poloha. No a v podstatě jde o to, že tohle to ovlivňuje, jestli si vzpomínáte, ten reálný kurz. Ano, my jsme se bavili o nějakém reálném kurzu a začali jsme ho RK. Jestli si vzpomínáte, bylo to takový, jak jsme říkali, RK se vypočte jako ta zahraniční cenová hladina krát ten nominální kurz, lomeno domácí cenová hladina. Jo? Ale to nás tady zase až tak nebere. Tady jde v podstatě o to, že pokud ten reálný kurz depreciuje, znamená dochází k depreciaci, dochází k depreciaci, tak to BP se šoupne z BP1 a BP2. Naopak, pokud dochází k apreciaci, apreciace, tak ta BP se posouvá z BP1 na takhle nahoru, řekněme na BP3. Jo? Pochopitelně ono to jakoby jde už jiným způsobem zdůvodňovat, ale je to takový hodně zdlouhavý. Jo, takže si to jako vysvětlíme takhle. To znamená, když v podstatě dochází k depreciaci, tak si prostě pamatovat, že vlastně to BP jde sem, se takhle posouvá. A když k apreciaci, tak vlastně to jde sem. Jo, já vám za chvíli ukážu spíš takovou pomůcku, kterou já používám k tomu, abych si tohle to zapamatoval. Jo, ale k tomu se dostaneme za chvíli. Jo, takže si pamatovat depreciace, neboli takzvané znehodnocení, jo, jak jsme tomu říkali, dochází ke znehodnocení toho reálného kurzu, tak si to šoupe sem. A když dochází k apreciaci, neboli zhodnocení toho reálného kurzu, tak si to šoupe sem. Jo? Tohle si zapamatovat. Jo, a hlavně myslet na to, že tady máme reálný kurz, jo, ne ten nominální. Ono pochopitelně, my jsme jakoby říkali, že když ten nominální, že jo, depreciuje, tak i ten reálný depreciuje. Jo? Takže ono jakoby říct, že vlastně i ten nominální to ovlivňuje, by jako nebyla chyba, jo, ale spíš hlavně říkejte ten reálný kurz tadyhle. Jo? To je ono jako některý vyučující pak to taky nemusí vydechat. Jo? Jo, takže reálný kurz ovlivňuje tu polohu. Tak, a teď se vlastně podíváme ještě na body mimo. Tak. Body mimo BP. Opět si nakreslíme tu naši BP. Takže máme Y, produkt, I, úroková míra. Nakreslíme si tu naši normální BP. Tak. A budeme předpokládat, že tady máme nějaký bod A přímo na té BP. Co to znamená? Co jsme si říkali o bodech, které jsou přímo na té BP křivce? To znamená, že ten bod A znamená, že je vyrovnaná platební bilance. No,
vyrovnaná PB, vyrovnaná platební bilance. Takže logicky si asi teď říkáte, no tak když budu mimo, tak asi ta platební bilance nebude vyrovnaná, že jo? Takže když budu mít tenhle ten bod, třeba bod B, a budu takhle pod tím, tak vlastně bod B bude znamenat, že se jedná o takzvanou deficitní platební bilance. To znamená, ta platební bilance bude jakoby v mínusu, jo? To znamená, tomu se říká deficitní. Jo? Takže deficitní PB, platební bilance. Ano? Deficitní platební bilance, jinak řečeno, ta bilance je v mínusu. Jo? Bavíme se o celé jakoby té platební bilanci, která je složená z těch účtů. Jo? No a pak už asi vám dochází, budu mít ten bod C tady, znamená na té druhé straně, tak bod C asi bude znamenat co? No to bude znamenat přebytkovou, jo, platební bilanci. Přebytková platební bilance. Jo, jinak většinou ta bilance je v plusu, jo, celkově. Takže ještě jednou, bod A. Vyrovnaná platební bilance, když jsme takhle dole v jakémkoliv bodě, tu už je jednou pěkně, třeba v bodě B, tak je to deficitní platební bilance, a když jsme v jakémkoliv bodě tadyhle na té straně, a třeba například v bodě C, tak je to přebytková platební bilance. Jo, tedy tohle si zase zapamatovat. Já vám teď v podstatě ukážu, podle čeho si to pamatuju já, můžete to používat, nemusíte, jak se vám to bude líbit. Jo. Já v podstatě si to jakoby tohleto všechno pamatuju tak, já teda ještě tohleto smažu. Tak. Tak já si v podstatě body mimo a polohu, co jí ovlivňuje, pamatuju podle takzvané zásady 3D. Jo? Já tomu říkám tomu zásada 3D. Jo, to neznamená, že by to bylo 3D jako trojrozměrný, jo? Jako když jdete do kina, ale ta zásada 3D, jo, kterou si pamatuju já, vlastně pro mě znamená, že si pamatuju dolů, deficit, depreciace. Jo? Tohle si pamatuju já. Dolů, deficit, depreciace. To mám 3D. No a v podstatě jakoby já z toho vyvozuju to. Jo, smažu ještě tohle. No tak si v podstatě vždycky říkám. Dolů. Tady když mám bod, který je dole pod tou BP křivkou. Jo, právě třeba tady. Tak to znamená, že platební bilance je deficitní. Naopak, pokud se mi ta BP šoupne takhle dolů, to má celá ta poloha, tak to znamená, že to je způsobený depreciací. Jo? Jak říkám, není to zrovna nic borcovního, ale mě to jakoby vyhovuje, ale zase záleží na vás, jestli si to budete pamatovat třeba takhle nebo ne, ale prostě musíte si každopádně pamatovat, že deficit vlastně jakoby znamená teda bod mimo, jo, a depreciace, že vlastně mění tu polohu, jo. A pak se jenom stačí pamatovat dolů, deficit, depreciace, jo, tu zásadu 3D, a už toho odvodíte, no a když mám bod dole pod tu BP křivkou, tak musí být deficitní ta platební bilance, a když se mi to vlastně to BP šoupe dolů, tak to je způsobení depreciací, jo. Toho reálného kurzu, jak jsme si říkali. Tak, to je hezký. Ale teď si možná říkáte, OK, doteď jsme řešili BP křivku. To je sice fajn, nějak jsme ji odvodili, nějaký ty charakteristiky, sklon, poloha, body mimo. Ale my jsme si slibovali, že odvodíme model ISLM BP. To znamená, že všechny ty křivky pozadně nacpeme dohromady. Jo? Takže teď se tím jakoby budeme muset trochu víc zabývat, když ani ne zatím tolik graficky, spíš se na to podíváme matematicky. To znamená,
my jsme jakoby doteď vlastně předpokládali, že máme nějakou IS křivku a LM křivku. My jsme si dokonce i vysvětlovali jejich rovnice, jak vlastně vypadá LM matematicky, jak vypadá ta její rovnice a jak vypadá IS matematicky. Teď se budeme muset zabývat tím, že jsme to do toho ještě jakoby přicpali vlastně to zahraničí a tím nám tam vznikla ta křivka BP. Takže jednak se vlastně musíme podívat, změní se něco v LM křivce, pak se musíme podívat, změní se něco v IS křivce, když jsme tam přidali to zahraničí, a potom se ještě trochu podíváme na tu BP křivku. Jo? Takže teď se to spíš budeme řešit matematicky. Takže model IS LM BP. Tak. Jestli si vzpomínáte, tak my jsme tam, když se tady podíváme na LM křivku, tak LM křivka měla nějakou rovnici. Když jsme řešili jenom ISLM, jo, bez BP, to znamená bez zahraničí. Jaká ta rovnice byla? To bylo něco takového, ne? Jedno lomeno H krát, a tady bylo K krát Y minus M lomeno P. Takhle to vypadalo, když tam nebylo to zahraničí. Teď, když do toho přidáme zahraničí, tak tady je to dobrý, protože tady se nic nemění. Ta LM křivka vypadá pořád stejně. Jo, tam se nic nemění, ta LM křivka má pořád takovouhle rovnici. Jo? Takže to je dobrý. Jo? Zapamatovat, v LM křivce se nic nemění. Jo? Tak, to by byla LM křivka. Co IS-ko? No, tam už to bohužel nebude tak snadný. Jestli si vzpomínáte, když jsme měli IS křivku, bez toho zahraničí, jak to vypadalo jak? My jsme vlastně měli takovou tu dlouhou rovnici, ne? Takovou tu y se rovná ca plus c krát, když to rovnou roznásobíme, cy minus ctaa minus cty plus ctra. Tady bacha, jo, tady bylo to IA minus BI, ne? Jo, teda jsme jakoby dávali tu úrokovou míru, aby jsme odvodili vůbec tu IS křivku. Tak. Takhle nějak to vypadalo, ne? CA plus CKY minus CTAA minus CTY, aha, plus CTRA, jo, plus IA minus BI plus GA. Tak. A jestli si vzpomínáte, my jsme vzali tuhle tu rovnici a teď jsme ji jakoby upravovali, všechny ty autonomní veličiny jsme schovali pod to Ačko a tak dále. A co jsme z toho dostali nakonec? No nakonec jsme z toho dostali rovnici IS křivky v takovéhle podobě. Alfa 3 krát A minus BI. Jo, takhle jsme vlastně z téhle rovnice jsme odvodili tohleto. Teď je otázka, teď do toho přidáme zahraničí. Změní se tam něco? Bohužel ano. Tak, nejdřív začneme tuhle rovnici a ukážeme si, co se změní v ní. A potom, k jakému výsledku bychom měli dospět. Když jsme prostě vzali tuhle rovnici, tak jsme dospěli tady k tomu. Jo? To bylo bez toho zahraničí. Teď do toho nadspem zahraničí. Jestli si vzpomínáte, to je vlastně jako kdyby jsme tam přidali, jak jsme říkali, v tom čtyřsektoru. Jo? Tam jsme přidávali co? Takový ten čistý export, ne? Ten export minus import. A jak to vypadalo? My jsme za to ještě napsali plus export EXA zatím minus, jo, a minus jakoby ten import, jo, takže import minus M krát Y. Máte, když jsme tam jakoby do té rovnice začali přidávat tu zahraničí, tak jsme ještě k tomu přidali tohle, jo, to znamená autonomní export minus, jo, píšeme autonomní import minus ještě ten indukovaný import, jo, jak jsme si vysvětlovali v tom čtyřsektoru. Tak, a teď máme jakoby trochu pozměněnou rovnici, takže asi se nám i trochu změní tohleto, ne? V čem? Tadyhleto Ačko, jo, ještě k tomu, v literatuře můžete někdy vidět, že se k tomu píše ještě takovýto A3. Jo, to znamená, že tohle A3 vlastně předtím jakoby zahrnovalo ty autonomní věci pro ten tří sektor. To znamená CA, minus CTAA, plus CTRA, tohleto IA a tohleto GA. Takže teď už tam nebude A3, teď už tam budeme mít navíc, že jo, ještě tohleto EXA v tom Ačku a tohleto minusem A, jo? Ale pojďme teda hezky od začátku. Máme teda trochu pozměněnou rovnici a teď, jaký výsledek tomu z toho plyne?
No tak y, to tam bude stejný, ne? To je dobrý. Tohle to alfa 3, co to znamená? To je takový to 1 lomeno 1 minus ck, 1 minus t. Jenže problém je, že my když do toho přidáme zahraničí, tak už to nebude alfa 3, ale bude to alfa 4. Což je 1 lomeno 1 minus c krát závorce 1 minus t, ještě plus m, jo? To znamená, do toho alfa 4 se nám jakoby schová tohleto, to nový, jo? To jsme tam přidali. Proto už ne alfa 3, alfa 3 teda bylo 1 lomeno 1 minus c krát 1 minus t, jo? To je to alfa 3 tohleto rozepsaný, ale tady to alfa 4 už je 1 lomeno 1 minus c krát 1 minus t plus m, jak jsme si zase rozebírali v tom čtyřsektoru. Jo? Takže vidíte, že vlastně do toho multiplikátoru se nám tadyhle schovalo vlastně jakoby tohleto, jo, tohleto m-ko. Teď tam bude krát závorka, to a-čko, ale už tam nemůže napsat a3, jo? To znamená ne ty autonomní veličiny pro třísektor, protože teď už tam máme ty autonomní veličiny. Máme jich tam víc a je to vlastně pro čtyřsektory, že se tam píše většinou A4. A to znamená, že v tom A3 bylo CA minus CTAA plus CTRA plus IA plus GA. Ale v tomhle A4 je opět CA minus CTAA plus CTRA plus IA plus GA. Ale ještě navíc EXA, ten autonomní export, a to minus MA, ten autonomní import. Jo? To Ačko je tam navíc. Teď to v podstatě jakoby znamená, že jsme jakoby se zbavili tohodle, ne? Tohodle a tohodle. Tak. Teď, co to minus BI? No tak to tam bude stejný. Minus BI. Ale právě tady pozor. Tady přichází ještě jedna úplně nová věc, kterou jsme neměli ani v čtyřsektoru. Tady totiž jakoby v této rovnici ještě zatím by něco mělo být. Něco, co se ještě napíše sem, tadyhle za to. Co to je? To je takzvaný plus V krát R. Plus V krát R. Ano, za chvíli si řekneme, co to je. A my to plus V krát R vemem, to nám spíšeme sem ještě. Tak. Uděláme teda stejné závorky, aby nám to ladilo. Tak. Otázka je, co to tam to V krát R vůbec jakoby je? Co to tam, jo, co se to tam vůbec nadspalo? No, tohleto R, možná si vzpomínáte, my jsme se jakoby s nějakým Rkem setkali, akorát my jsme místo toho psali Rk. To R je totiž reálný kurz. Ano, R je reálný kurz. Jo, R je reálný kurz. Otázka je, co je to Včko? No, to Včko v podstatě znamená, nebo respektive to Včko nám říká, že když se změní ten reálný kurz, jo, třeba o jednotku, tak jak se mi to promítne do toho čistého exportu, do toho export minus import. Jo? A opět je to jakoby v podstatě myšlení tak, že tohle to se interpretuje na jednotku. Znamená, když se mi reálný kurz změní o jednotku, jak se mi to promítne do nx, ale pokud se mi to nezmění jenom o jednotku, ale třeba o pět jednotek, tak tohleto r bude vlastně pět. Jo? Takže tohleto v mi říká, když se to změní o jednotku, jak se to promítne do nx, a tohleto mi říká, o kolik těch jednotek se to jakoby změnilo, to r-ko. Jo? Takže pokud to změna toho r o jednotku se do změny nx promítne o 10, a já vím, že se mi to nezměnilo v reálu jakoby o jednotku, ale o pět, tak to mám 5 krát 10, jo, takže celkem o 50. Jo, takže 5 krát 10. Jo, takže to V je na jednotku a tohleto R zatím jakoby říká, kolik těch jednotek vlastně jakoby je. Jo? Takže to se ale pro nás důležitý, že křivka IS se takhle změnila. Jo? Oproti tomu, když vlastně tam nebylo to zahraničí. Jinak řečeno, takhle vypadá IS v modelu ISLM,
takhle vypadá IS v modelu ISLM-BP. Jo? Jo, a hlavně bacha na to V plus R. Respektive tu, to plus V krát R. Jo? R, reálný kurz, a to V je vlastně zase nějaký parametr citlivosti, to znamená, jak se mi změní čistý export, pokud se mi změní ten reálný kurz o jednotku. Jo? Takže když to jakoby zopakujem, LM, tam se nic nestalo, ta rovnice je pořád stejná, IS, máme teď tuhle rovnici. Tak a co to BP? Tady naštěstí ona BP vlastně jakoby žádnou rovnici nemá. Jo, jenom když se na to jako trochu podíváme, zase kdy vás to, když jste to náhodou někde četli, třeba nebudete mít v pátek večer co dělat, tak kdybyste to náhodou četli někde, tak to BP můžete vidět, že ono se to jakoby zapisuje jako CA plus CF. Jo, ale ono to v podstatě jako není žádná borcovní rovnice, jo, to jako jenom se tam píše, a co to znamená, že prostě to BP se vlastně rovná, tohle ten, takhle oni označujou ten běžný účet, a to CF bylo to, co my jsme tam měli už vlastně při odvození té BP, to je ten kapitálový účet. Jo, a oni v podstatě jakoby říkají, že to BP, aby jsme jakoby, že jo, když jsme na té křivce BP, tak ta bilance, která se skládá jenom z těch dvou účtů, že jo, v tom našem zjednodušeném pojetí, toho běžného a toho kapitálového musí být vyrovnaná. Takže když tam třeba napíšu něco jako BP se rovná, vím, že CA je plus 100, no tak vím, že napíšu plus a CF musí být minus 100. Že a víme mi, že platní bilance je vyrovnaná 0. Jo, ale jakoby můžete tam teda vidět tohle, ale jakoby není to skutečně nic jakoby přeborného, jo? Že by se to nějak rozepisovalo a tak dále, jo, to ne. Jenom prostě můžete vidět tohle, že platební bilance, nebo respektive ta BP křivka znamená vyrovnanou platební bilanci a ta BP křivka je teda součet běžného účtu CA plus kapitálový účet CF. A to BP znamená, že musí být, no pokud jsme na křivce BP, tak ty dva účty musí jakoby si odpovídat tak, aby ta bilance byla, ta platební bilance aby byla vyrovnaná, jo, protože ta BP právě zobrazuje všechny ty body, kdy platební bilance vyrovnaná skutečně je. Jo? Takže to je vlastně BP křivka, takže někde prostě se můžete setkat s tímhletím. Jo? A jak říkám, není to nic tak extrémně podstatného. Tak, teď se ještě jakoby zmíníme o jedné věci, která se v literatuře uvádí. My už jsme si to zase jakoby nastínili, oni to zase píšou jenom takovou rovnicí. Jestli si pomínáte, tak my jsme jakoby říkali, že máme třeba Českou republiku a tam je úroková míra třeba 10%. Pak máme svět a tam je úroková míra třeba 5%. A my se teď budeme jakoby zabývat tím, čím se, nebo co se v literatuře označuje jako takzvaný úrokový diferenciál. Úrokový diferenciál. Co znamená diferenciál? Diferenciál znamená, že je to nějaká diference, česky rozdíl. No tak jaký je asi tadyhle úrokový diferenciál. Takže mám 10% a tady mám 5%, tak úrokový diferenciál, ten rozdíl mezi těma úrokovýma mírama je 5%, ne? A oni to zase jakoby zapisujou, že CF, jo, to je ten kapitálový účet, protože ty úrokový míry, že jo, mají vliv na ten kapitál, na pohyb toho kapitálu, proto to ovlivňuje kapitálový účet, že je to funkcí, to je ID, to máte domácí, těch 10%, minus IS, to je světové úrokové míry. Takže když to tam jakoby doplníme, tak CF je vlastně funkcí ID, máme kolik? 10%. IS máme kolik? 5%. Takže když to jenom složit, dopočítáme, tak 10 minus 5, to by bylo těch 5, jo. Jo? Takže to vlastně jakoby znamená, že ten úrokový diferenciál, jenom zase, kdyby se na to náhodou zeptal, abyste věděli, jako o čem se mluví,
že úrokový diferenciál je prostě jenom jakoby rozdíl mezi těma úrokovýma mírama. Jo? A tady, pokud ten úrokový diferenciál je vlastně kladný, tak to znamená, že ta domácí je větší než ta světová, což máme tady. Což vlastně teda znamená, že ty prachy, jo, půjdou tímhle směrem, jo, z toho světa sem, zase za tou vyšší rukou mírou. A tím pádem ten kapitálový účet, jo, bude kladný. Jo, protože ty prachy jdou k nám, to je ten příliv těch peněz, a to jsme říkali, že to se píše způsobem, protože je to pozitivní pro tu ekonomiku. Takže kapitálový účet bude kladný. Jo, jediný, v podstatě o co tady jde, nemusíte si snad ani pamatovat tuhle tu rovnici, ale jenom abyste věděli, když vám někdo třeba u zkoušky řekne, co to je ten úrokový diferenciál, abyste věděli, jo, abyste dokázali říct, no to je, když mám v České republice 10% a ve světě 5%, tak ten diferenciál je ten rozdíl těch úrokových měr. To znamená, tady je ten úrokový diferenciál 5%, 10 minus těch 5, jo, ten rozdíl jenom, jo, o nic jiného nejde. Jo, a když tak se to vyjadřuje takovouhle rovnicí. Jo, CF, kapitálový účet, je funkcí, právě tohle to je ten úrokový diferenciál, jo, ID minus IS.